Děkuji za slovo. Je to nevděčná role po Aničce, která měla tak perfektně připravený proslov, ale říkala jsem si, že si nic nebudu psát právě proto, abych mohla reagovat na to, co už zaznělo. Já jsem tady za spolek Skutek, který sdružuje výtvarné umělce, umělkyně, kritiky, kritičky a kurátory a kurátorky. Tedy to spektrum lidí, kteří se podílí na vzniku výtvarného umění, na jeho prezentaci, na jeho zprostředkování, jeho kritické recepci. A kteří jsou všichni stejně podstatní pro to, aby výtvarné umění mohlo dál existovat, mohlo žít. Proč potřebujeme status? Status potřebujeme, protože jedna ze základních podmínek, kterou člověk potřebuje pro to, aby mohl tvořit, je nějaká forma jistoty, která souvisí s možností soustavné práce. V současné době, tak jak vyšlo z dotazníku, který jsme dělali pro Ministerstvo kultury, umělci a umělkyně, respektive kulturní pracovníci, se živí něčím jiným a výtvarné umění, nebo to, co vystudovali, co je jejich profese, mají spíše jako hobby, jako vedlejší činnost, kde občas mohou vydělat něco prodejem umění, mohou získat nějaký symbolický spíš honorář za vytvoření výstavy, ale živit se samotným uměním v podstatě nelze. V současné době je situace taková, že podle plánu Ministerstva kultury, respektive současné vlády, bude status umělce řešen novelizací zákona 203 o různých druzích podpory kultury, který nikdy nemůže být tak komplexní, aby podpořil umělce a umělkyně i ty další kulturní pracovníky, kteří se podílí na možnosti vnímat a zažívat umění. Nemůže jim zajistit to, co jsme si od statusu slibovali na začátku, co nabízí statusy umělce napříč Evropskou unií a co považujeme za jako podstatný výsledek. Já jsem hrozně ráda, že jsou tady zástupci Ministerstva kultury a třeba se dozvíme, že jsou možné, že s novelizací zákona 203 se mohou vázat i podstatnější zásahy do statusu umělce, než v současné době víme. To asi je ta policie, ne? Tak, tím bych asi ukončila, protože pravděpodobně policie jede sem. A ještě jednou opakuji, status umělce potřebujeme a potřebujeme ho proto, abychom získali jako kulturní pracovníci alespoň nějakou základní formu jistoty. Tak, a to je konec a předávám slovo organizátorům. Výborně. A my budeme pokračovat. Mezinárodní asociací divadelních kritiků. Přesuneme se z výtvarného umění do divadla a poprosíme Báru Etnikovou.